já už jsem to možná, my jsme se spolu bavili, říkal, ten Radkin Honzák říká, ten psychiatr, že pokud člověk něco jiného myslí, než říká, a něco jiného říká, než dělá, tak pokud tenhle rozdíl není příliš velký, tak je to normální. A mně přijde, že už ten rozdíl ohledně toho životního prostředí je tak obrovský, že je to nebezpečný, že prostě už to tak nejde, už to tak nepůjde. S nějakým pozitivním vztahem k přírodě už jsem se nejspíš narodil, protože vlastně od malička jsem tahal domů vodní brouky i suchozemské brouky, čolky, všechny možné larvy vodního hmyzu, pijavice a tak, z čehož mí rodiče samozřejmě měli radost. A to mě vydrželo, pak jsem sbíral brouky, no a nakonec byla velmi zajímavá příležitost začít studovat ochranu přírodního prostředí, protože zrovna v rok, kdy jsem se hlásil na vysokou školu, se otevřel nový studijní obor. Co bych o sobě řekl, tak v podstatě k té mé profesi kolem ryb, tak jsem se už dostal, když mi byly zhruba 3 roky, kdy mě prostě nějakým způsobem, nevím jak, ale napadlo začít chytat ryby a už od těch 3 let teda se aktivně věnuju rybaření a všemu, co se kolem té vody děje. No a časem v podstatě už na škole jsem začal chodit do rybářského kroužku s dědou na ryby a postupně jsem nabýval ten názor, že se tomu chci věnovat i profesně do budoucna a nakonec jsem možná trošku i omylem skončil u paní profesorky Soborové, což je vlastně i v dnešní době ještě jedna z největších kapacit v oblasti vodní toxikologie, nejenom u nás. A tomuto setkání vlastně vděčím za to, že jsem se začal věnovat té vodní toxikologii a problematice cizorodých látek ve vodách. Takže vlastně moje první práce ještě na gymnáziu, která se týkala této problematiky, ta středoškolská práce, tak se věnovala v podstatě přítomnosti nějakých cizorodých látek v rybách tady nad Vodňanama a pod Vodňanama, protože já jsem sem jezdil na ryby, já jsem tu měl babičku, takže jsem byl tady pořád na rybách a spojil jsem vlastně ty ryby s tou odbornou prací tady na ústavu. Po skončení studia to bylo docela těžké najít místo a já jsem zakotvil na povodí Vltavy jako biolog v roce 83 a vlastně zůstal jsem tam až doteď. Začal jsem pracovat u mikroskopu na planktonu, synicích a pozvolna jsem se věnoval i bakteriálnímu oživení vody a teď jsem tak jakoby odhlédl od těch jednotlivostí a snažím se pochopit a případně dokonce řešit vztahy uvnitř třeba celé krajiny. Protože nejprve se člověk snaží poznat jednotlivé organismy, aby se v nich vyznal, pak ho začnou zajímat jejich nároky, potom jejich vztahy a pak zjistí, že celá vodní nádrž, třeba nějaká přehrada nebo rybník, takže spolupracuje s povodím, se zemědělstvím, s lesy, s rybníky, že s počasím. A najednou je to strašně zajímavá věc, do které ještě vstupuje člověk. A hrozně rychle se zjistí, že ta kvalita vody není úplně v pořádku a je třeba vymyslet nějaký efektivní způsob,
jak tu kvalitu vody zlepšit. A to je ta zásadní výzva, které se snažím věnovat energii teď. V průběhu té mé kariéry samozřejmě jsem se věnoval odborně asi nejvíc těm cizorodým látkám v tom vodním prostředí, ale přeci jenom ten rybář a práce s rybama trošku ještě z jiného pohledu ve mně dál zůstalo a zůstává, takže třeba v doktorském studiu mým tématem nebyly cizorodé látky, ale v podstatě věci týkající se nějakého rybářského managementu, hospodaření na rybářských revírech. Hlavně jsem se věnoval hospodaření na pstrových revírech, práce s pstrovem obecným, s lipanem podhorním, v podstatě směrovat to k nějaké podpoře nebo záchraně. Dneska už můžeme mluvit o záchraně v případě lipana, volně žijící populací těchto ryb v našich vodách. Takže to je takový moje druhý téma. Za takový přínosný považuji to, že tyhle dva pohledy toho rybáře a toxikologa v podstatě se někde potkávají a i když nejsem třeba chemik, ale máme tu prostě v týmu chemiky, ale ten můj pohled ze strany toho rybářství na tu problematiku té toxikologie někdy je trošku jiný než těch chemiků, kteří pracují třeba v laboratoři a ono se to hezky často potká a vznikají pak třeba zajímavé studie. V současné době maximum mého času spotřebuje práce na rybnících, kde se snažím přispět k celkovému chápání, jak vlastně rybník funguje. Je to strašně důležitá věc, protože rybníků máme obrovskou spoustu. Rybníky jsou zvláštním místem, kde se mění, transformuje tok látek povodím. Takže buď máme v povodí stovky přátel, kteří nám pomáhají zlepšovat kvalitu vody, anebo tam máme naopak spoustu podměšilých nepřátel, kteří nám tu kvalitu vody zhoršují. Čili rozumět tomu, jak to chodí v rybnících, je strašně důležitá věc. Mimochodem, v rybnících se dokážou odbourávat biologickou cestou také látky, které považujeme za velmi rizikové. Jsou to třeba zbytky léčiv, zbytky domácí chemie, látky jako kofein, sacharin a podobně. Snažím se věnovat také vodním nádržím. Z takových velkých projektů to byla třeba vodní nádrž Hracholusky, tady u Plzně, nebo také nádrž jako Orlík, Slezská Harta, Skalka u Chebu, Vranov na Dyji a další. Všechny ty nádrže mají podobné neduhy, to znamená sinice, příliš vysoký vstup fosforu a všude je nějaký zájem ke zlepšení. Velmi zajímavá otázka je, co dělají toxické látky ve vodě, nebo řekněme cizorodé látky ve vodě, s těmi vodními organismy. Zabývá se touto otázkou například profesor Tomáš Randák na Fakultě rybářství a ochrany vod. V vodním prostředí vlastně díky tomu, že člověk tady nějakým způsobem funguje, že jo, v té přírodě, tak vyvíjí stále třeba i nové látky chemické, které potom, když je používá, tak v důsledku toho používání se stejně dostanou do životního prostředí. A nějakým způsobem v tom prostředí potom fungují, můžou tam přinášet nějaký nový rizika s tím spojený a tak dále, který se potom můžou obracet i proti tomu člověku. A těm cizorodým látkám obecně cizím slovem říkáme polutanty a ty cizorodé látky se vyskytují v různých koncentračních hladinách i v těch organismech. A třeba ze začátku jsme se tady věnovali třeba problematice rtuti v rybách a tam jsme někde na koncentračních hladinách, které jsou někde v desetinách až třeba v miligramech na kilogram svaloviny. Ale ty mikropolutanty, ty jsou ještě níž a to jsme někde na koncentracích, které jsou někde na úrovni nano až mikrogramů
na třeba litr nebo kilogram. V podstatě, když to zjednoduším, to je jako kdybychom vzali kostku cukru a hodili ji do lipna a zbytky vlastně toho cukru někdy nějak sledovali v té vodě z toho lipna. Ale je zajímavý, že do skupiny těch různých mikropolutantů patří třeba různé hormonální preparáty, třeba syntetické hormony, které se používají v antikoncepci. A třeba tyhle látky už na koncentračních hladinách nanogramy na litr, tak třeba jsou schopni převrátit pohlaví u ryb. Jo. Samozřejmě takový ty běžný mikropolutanty, kterými se zabýváme, tak to jsou zbytky léčiv, které používají jak lidi, tak zvířata. Nebo jsou to třeba pesticidy, což jsou látky, které se používají třeba v zemědělství na likvidaci plevelů, škůdců, plísní. A tohle to se všechno aplikuje vlastně v přírodě, nebo se to tam dostává, ty látky chemické, které používá třeba člověk při své každodenní vlastně činnosti a potřeby, ať jsou to ty léky, nebo různé kosmetické přípravky, dezinfekční přípravky, nebo třeba látky, které se používají k ošetřování povrchu, třeba kuchyňského nádobí, nebo oděvů, které se praním nebo oděrem dostávají potom do odpadní vody a vlastně odpadní voda, dneska komunální odpadní voda, je obvykle čištěna v čistírnách odpadních vod, ale část těch látek, o kterých mluvím, tak projde tou technologií té čistírny a skončí vlastně ve vodě nebo v řece, v rybníce a pak tam vytváří takový jakýsi koktejl různých těchto látek, které byť jsou na nízkých koncentracích, proto jim říkáme ty jako mikropolutanty, ale ve své podstatě i tyhle nízké koncentrace mohou třeba zapříčinit to, že tam je horší přirozené rozmnožování těch organismů. Ty organismy se mohou třeba jinak chovat než obvykle, to znamená třeba je tam patrný vliv třeba psychoaktivních látek, to jsou různý analgetika proti bolesti nebo antidepresiva proti depresím, co lidi berou. Že? Můžeme říct, že nám je v zásadě jedno, jak se chová larva vášky v potoce, ale není. A není proto, že když se naruší chování, tak buď ten organismus nenachytá potravu, nebo ho něco sežere, protože se neumí chránit před predátorem, anebo se nerozmnoží. V každém z těch případů ta populace končí. V podstatě všechno, co vím o vodě, jsem se naučil v průběhu minulého roku při natáčení tady toho dokumentu. A vy se to teď dozvíte se mnou v dalších dílech.